Tak pádeme. Jdeme. Tam si ho. Jdeme. Jdeme. Přines ho. Aport. Tak řekni, jak se ti převrátili sánky. Malej to zaspal, převrátili se to. Až za ušima. Je paťuranej až za ušima.
To je teda pěkný, takovej počůránek tady je. Takovýho počůránka tady máme. Takovýho počůránka. Kdo to tady má ty nožičky? Tak. Tak je to. Už to máme přebalený, už máme suchou prdel. Kus.